Na začátku bylo jen velké nadšení a odhodlání. Nadšení z možnosti svobodně podnikat, vymanit se z podřízenosti v zaměstnání a konečně realizovat své vlastní představy. Odhodlání dokázat, že to jde dělat poctivě. Tak, aby se za svou práci nemusel člověk stydět. Nebyla to jednoduchá cesta. Podnikat totiž neznamená jen dělat si věci podle svého. Je nutné také umět přijmout zodpovědnost za svá rozhodnutí a být připravené s případné následky. Museli jsme se spoustu věcí naučit, museli jsme překonat spoustu překážek. Ale díky Bohu, našim spolupracovníkům, obchodním partnerům a pevnému zázemí rodiny a přátel se nám během 25 let podařilo z nadšených amatérů vyrůst v profesionály a vybudovat základy rodinné firmy, která ctí poctivé a slušné podnikání. Naučili jsme se čelit problému společně a díky tomu tady dnes můžeme být. Naše firma, naše rodina, naši přátelé.